Halo, ahoj vážení diváci, zdraví vás Ražer ze hry Stolen Art. Hra Stolen Art je hra o hledání rozdílů. V této hře musíte totiž hledat rozdíly. Jste znalec, kterého si pozvali, já tomu přesně nějak nerozumím. Ale hra je o hledání rozdílů, je to celkem za to hra o postřehu a logiku tady nějak zvláště moc namáhat nemusíte. Hlavně musíte mít postřeh a vědět, kde je co a musíte tady najít jednotlivé rozdíly. Takže já tady jdu hledat rozdíly, vážení diváci, bavte se při sledování tohoto videa, už pište komentáře, dávejte lajky a odběr. Tady toto video je zajímavé v tom, že se tady setkáte s uměním jako nikdy předtím. Protože tady je tykon umění do sytosti. Takže já si podívám, kolik tady ještě zbývá odlišností, tady je vidět, že už tady zbývá jenom jedna. Skore jsem zatím nahrál 150. Když tady kliknete vedle na nějaký špatný rozdíl, tak se vám body odečtou. No a já tady hledám už jenom ten poslední kousíček, který tady potřeba najít a tady ty vlasy. Tady zase pokračujeme dál. Tady dáme continue a jdeme dál. Tak pokračujeme dál. Jdeme zase hledat rozdíly. Tady jeden třeba. A jdeme najít ještě další, ještě spoustu dalších rozdílů. On ten první obraz, ten je celkem těžký, ale potom tady dál už potom takové problémy nejsou. Jsem dostal time bonus, o! Musím říct tady, že obrazy jsou tady naprosto nádherné, tedy opravdu krásné. A vzhledem k tomu, že jsem hru už předtím hrál, mně se totiž nepodařilo nahrát všechno, protože jsem měl nedostatek místa na disku, tak jsem všechno nenahrál. A teď to nahrávám znova. No a teď koukám, že ta pusa předtím tady byla obráceně. A teď je tady stejně, takže jsem chtěl říct, že u této hry rozdíly nejsou pokaždé stejné. Já jsem tady tu pusu obracel, tako nevím, myslím tady aspoň, že ty rozdíly se tady objeví i nové, ale tedy nejsem si tím zrovna jistý teďko. No, tady ta pusa tady přesně takhle byla, no, takže to bylo možná u nějakého jiného obrazu ostatně. Kolik je tady ještě zbývá poslední rozdíl, takže ten bude už někde tady určitě. A to je tady. Dobře, takže pokračujeme zase dál. Jdeme hledat nějaké další rozdíly, musím najít tady všechny. Tak hledejte se mnou. Rozdíly, to je hlavní. Rozdíly jsou v této hře hlavní a je potřeba je najít všechny. Jeden, druhý, třetí, všechny je potřeba najít. Jenom abyste se nedivili, že to hrajou tak rychle, to já jsem si předtím nad tím trochu lámal hlavu, ale takže tady
To není jen tak, najít ty rozdíly. Brolinček, tady byl. Tady já, tady nejdem. Ještě třeba bude něco. Tady nic. Tady. Dál. Poslední, jo, to je tady. Takže tady jdeme říkám time bonus. Tady další, a hledáme rozdíly, tak ten hyperobraz, ten se mi tady opravdu hrozně moc líbí, tady ten je absolutně skvělý, vypadá tedy absolutně nádherně, líbí se mi ty hřivé pastové barvy s černou, to je opravdu nádherná, to je fakt. Tak ty obrazy si mít ve skutečnosti určitě vysokou hodnotu, samozřejmě. Tady třeba autor ty rozdíly přidělal a tak, no a skutečné obrazy musí být ve skutečnosti daleko hezčí. Kolik je tady ještě rozdílů, už jenom poslední rozdíly tady zbývají, tak se podíváme, jestli tady bude někde ještě něco, třeba tady někde ještě něco bude, tak nevím, uvidíme, jestli tady něco ještě bude. Ale já bych řekl, že tady někde něco ještě bude. Ale musím se tady podívat, kde, protože... Koukám... Nějak nic nevidím. Teď to se docela povedlo. Takže zbývá už jenom poslední rozdíl. Takže doufám, že tady někde bude tedy poslední rozdíl. To mě tady zajímá. Doufám, že tady bude ten poslední rozdíl. No. Kde? Už tady někde musí být. Tyjo, kde je? Tady říkám, kde tady může být. Já absolutně vůbec nevím, kde je teďka. Ještě nějaký poslední. No. Tak se tykon teda boborať, protože tykon tady nevím, kde je tady ještě nějaký rozdíl. No. Tykon tady povídám, ale tykon tady nemůžu najít tak jeden z těch posledních rozdílů. Takže... Počkat, nebude tady někde nahoře? Tady nebude někde tady nahoře? Ne, tady není nikdy žádný. Tak poslední rozdíl tady musí být ještě někde. Tak na to koukám, tak teďkon už tady asi žádný time bonus. Nebude, ale bylo by to dobré. Asi, že bych chtěl time bonus, a tak time bonusy už byly, no, tykon. Už asi žádný time bonus nebude. Tak. Tyjo. Tak ono se mi to i docela dařilo tedy, jo, ale teď nevím, ten poslední, tyjo, kde je? No to jsem blázen, kde je? Tady někde už musí být?
Tady někde... musí být. Ale tak teda absolutně vůbec nevím, kde by tady nějaký mohl být ještě. No, tak. Jo, je to podpis. Aha, takže... takže oni si ty rozdíly mění, protože podpis, ten jsem tady minule nějak ani nehledal. No tak jdeme dál, tak to by se měli, takže rozdíly se v této hře mění. To jsem si všiml až teď, protože oni se v drobných odlišnostech mění, abyste hru mohli hrát třeba i vícekrát za sebou. Ale tak teď to bylo rychleji a tady můžeme se pokračovat dál. A budeme hrát. Takže jsem dal play a teď máme najít 15 rozdílů. Já třeba vím, že ty rozdíly byly třeba tady a tady, no, a tak všechny si nepamatuju. Takže musíte napsat do komentářů, vy, když jste hru hráli, jestli tam tady ty rozdíly mění nebo ne. Si hru vyzkoušejte, zahrajte a napište, co si o hře třeba myslíte. Tady na tom obrázku jsou rozdíly snad už nalezené, takže teď ten obraz se bere jako celek, tady ta část je ještě tady, je, takže tady ta část ještě nebyla hotová. Takže konec tady už všechno. A se teď podívám tady a tady hledám zase další rozdíly. Takže můžeme veselé pokračovat dál, co tady dál třeba ještě bude, to uvidíme, co tady bude ještě, já hledám, koukám, co tady dál ještě je a není, počkat, já, ono je to tady takhle, no, tak to jsem nevěděl, tam bude takhle špatně. Bože, já udělám chybu, tedy že mi to i takhle nevychází, takže jsem to takhle kliknul špatně, kvůli tomu jsem ztratil trochu skóre. Takže tu nás ještě další, no, to by mohlo být už hotové, no. Tak, když tak se sem můžu ještě vrátit. To je to snad všechno. Takže tady to už bude všechno. Jo, tak to by mohlo být už ono, dobrý. Co jdeme podívat tady? Je tady nějaká hvězdička. Tady autor hry přidělal pentagram. Co, tak hledáme dál ještě. Hledám, kde je ještě nějaký další rozdíl. Zbývají už jenom poslední 4 tady. Ale třeba tady někde ještě nějaký bude, já nevím, možná jo. Třeba tady ještě nějaký bude, těžko říct, nevím přesně, jestli někde nějaký ještě bude. Ale... Vypadá to, že už asi ne, že už tady někde žádný nebude další rozdíl. Já se podívám tedy na ten poslední obrázek a tady bude snad dokončení,
snad jo. Tady ten třeba... dál... dohledat ještě poslední dva rozdíly. Ještě poslední dva rozdíly. A bude to hotové. A tady má ještě tady kousek. Takže... tady někde musí být už jenom poslední. A ten je tedy tady. Takže to je všechno. No, takže vážení diváci, chtěl jsem vám ukázat tuto hru. Takže jsem vám ji ukázal, krátký let's play hotový. Takže vážení diváci, pokud se vám hra líbila, dávejte like, odběr, komentujte. Já režírem se s vámi loučím, tak se mějte, ahoj.